Čau lidi, vítejte na mém kanále Doprava ve světě a ČR. Dneska se podíváme na autobus 36BB H-City. Nejdřív se podíváme na parametry. Autobus má šířku 2550 mm, výšku 3430 mm a dílku 12020 mm a váží 11500 kg. Teď vám pustím video, když se porouchal a selhaly mu chladící systémy. Autobus jel asi 8 km průměrnou rychlostí za hodinu a prostě to nejelo. 5.10. už ale vyjel znovu na svou trať. A takto vypadá interiér H-City 36BB. Dovnitř se vejde až 85 osob, z toho až 30 míst k sezení. A to je ode mě dneska vše. Dávejte like, odběr a čau.